Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO121 se věnuje relativní atomové a molekulové hmotnosti a hmotnosti částice. Příklad první. Analýzou bylo zjištěno, že neznámý atom prvku váží 16,7 x 10 na minus 27 kg. O jaký prvek se jedná? Co lze z textu vyčíst? Důležitou informaci a to, že jsme zvážili neznámý prvek a jeho skutečná hmotnost byla 16,7 x 10 na minus 27 kg. Tedy jsme schopni zjistit, především díky tabulkám, jaký prvek to vlastně je. Projdeme si vzorce, které budeme potřebovat k vyřešení úlohy. Hmotnost jakéhokoliv atomu je relativní atomová hmotnost vynásobená atomovou hmotnostní konstantou. Konstanta je téměř hmotnost vodíku, tedy zjišťujeme, kolikrát je určitý atom těžší, než je vodík. Podívejme se na výrazy ještě jednou detailně. Hmotnost atomu je skutečná hmotnost, kterou bychom zjistili experimentálně, ovšem ne na obyčejných vahách, protože jak je vidět, hmotnosti atomu jsou velmi malé. Dále zde máme AR, to je relativní atomová hmotnost, a říká nám, kolikrát je příslušný atom těžší, než je atom vodíku. Hmotnost atomu vodíku je téměř hmotnostní konstanta, jejíž hodnota byla experimentálně vypočítána jako 1,67 setin krát 10 na minus 27 kg. Ale pokud si budete pamatovat, že hmotnostní konstanta je vlastně téměř hmotnost vodíku, a relativní atomová hmotnost nám říká, kolikrát je určitý atom těžší než atom vodíku, tak neuděláte příliš velkou chybu. Konkrétní příklad. Vezmeme si uhlík. Uhlík má relativní atomovou hmotnost 12. Tedy to znamená, že je 12krát těžší než atom vodíku. Proto i určení relativní atomové hmotnosti, což vidíme v posledním řádku, je možné tak, že vydělíme skutečnou hmotnost atomu atomovou hmotnostní konstantou, což je vlastně téměř hmotnost vodíku, a zjistíme tak, kolikrát je atom těžší než atom vodíku. Uvědomme si, že vodík je nejlehčí atom, který v tabulce máme. Tedy každý atom jiný bude rozhodně těžší než atom vodíku. Naším úkolem je zjistit, co máme za neznámý prvek k dispozici, když víme, že atom vážil 16,7 x 10 na minus 27 kg. Proto tuto hodnotu vydělíme nejmenší možnou hmotností atomu, a to je hmotnost vodíku, 1,67 x 10 na minus 27 kg. Všimněte si, že v čitateli i jmenovateli máme kilogramy, proto výsledek bude bezrozměrná veličina. A pokud si spočteme, kolik je 16,7 desetin děleno 1,67 setin, dostaneme hodnotu 10. Tedy víme, že neznámý prvek má relativní atomovou hmotnost 10. Tedy půjdeme postupně po jednotlivých prvcích v tabulce a budeme hledat relativní atomovou hmotnost 10, což najdeme u atomu boru. Tedy neznámým prvkem je bor. Máme jen odpověď. Neznámý prvek má relativní atomovou hmotnost rovnou 10, což odpovídá nejvíce atomu boru. Podívejme se na druhou úlohu.
Chlor se v přírodě vyskytuje ze 75,53% jako izotop s relativní atomovou hmotností 35. Ovšem z 24,47% se vyskytuje jako izotop s relativní atomovou hmotností 37. Jaký údaj o atomové hmotnosti by měl být zapsán do tabulky periodické soustavy prvků? Řešení této úlohy je naznačeno na obrazovce. Než se k tomuto řešení dostaneme, je třeba si uvědomit, že prvky se skládají z mnoha izotopů. Izotopy mají stejné protonové číslo, tedy počet protonů a elektronů, ale liší se ve svém čísle nukleonovém, tedy v počtu neutronů, a tím pádem se liší i hmotností. V tabulkách periodické soustavy prvků však neuvádíme všechny izotopy, ale přepočteme hmotnost jednotlivých atomů na nejpravděpodobnější hodnotu. A tento přepočet je naznačen právě zde. To znamená, pokud máme dva izotopy, tak každý z těchto izotopů má určité zastoupení v přírodě. První izotop má zastoupení 75,53%, druhý izotop 24,47%. Pokud si zjistit hodnotu, kterou mám zapsat do tabulky soustavy prvků, tak budu postupovat takto. Vezmu procentuální podíl prvního atomu či prvního izotopu, vydělím z ty procenty a vynásobím hodnotu relativní atomové hmotnosti, kterou u izotopů pozorujeme. Potom připočteme zastoupení druhého izotopu, které vydělíme z ty procenty a opět přinásobíme hodnotu relativní atomové hmotnosti, kterou jsme zjistili. Můžeme vyřešit tento konkrétní příklad. Vydělíme 75,53, dostáváme 0,7553 desetitisícin a vynásobíme relativní atomovou hmotností chloru, který má právě zastoupení 75,53% a to byla hodnota 35. Plus 0,2447 desetitisícin vynásobeno 37, protože relativní atomová hmotnost druhého izotopu chloru byla právě 37. No a nyní už je úkol pouze na kalkulačce. Vynásobíme první součin, druhý součin a hodnoty sečteme a tím dostaneme výslednou hodnotu relativní atomové hmotnosti chloru bez ohledu na to, o jaký izotop se jedná, a tato hodnota právě bývá zapsána v periodické soustavě prvků. V našem případě máme výsledek 35,49, tedy tento atom bude 35krát těžší, než je atom vodíku. Třetí úloha zní takto. Kolik molekul vodíku se hmotností vyrovná molekule oxidu uhličitého? Kolik tyto molekuly vlastně váží? Rozeberme tuto otázku. V každém případě srovnáváme tyto látky. Molekuly vodíku a molekulu oxidu uhličitého. Molekula vodíku je H2, tedy dva spojené atomy vodíku. A my chceme vědět, kolik molekul má stejnou hmotnost jako jedna molekula oxidu uhličitého. Ale zároveň chceme vědět, kolik váží tyto molekuly. Co si můžeme ze zadání vypsat? První otázka zní takto. Kolik molekul potřebujeme, aby se svou hmotností vyrovnaly hmotnosti jedné molekuly oxidu uhličitého? Počet značíme velkým N, proto N s indexem H2.
Ale také se ptáme, kolik vodík a kolik oxid uhličitý váží. Protože se ptáme na hmotnosti, tak si pomůžeme periodickou soustavou prvků. V ní je důležitá informace, která se hmotnosti týká, a to je relativní atomová hmotnost, což je hodnota, která říká, kolikrát je určitý prvek těžší než vodík. Proto nás nepřekvapí, že relativní atomová hmotnost vodíku je 1, tedy tím říkáme, že hmotnost vodíku je jednonásobek hmotnosti vodíku. Uhlík má relativní atomovou hmotnost 12, tedy je 12krát těžší než atom vodíku, a kyslík má relativní atomovou hmotnost 16, tedy je 16krát těžší než atom vodíku. Jaké vzorce a vztahy jsou spojené s touto úlohou? První vzorec, hmotnost atomu, je relativní atomová hmotnost krát hmotnostní konstanta, což je téměř hmotnost vodíku. Hmotnost molekuly je relativní molekulová hmotnost krát hmotnostní konstanta. V případě vodíku zjistíme relativní molekulovou hmotnost pomocí relativní atomové hmotnosti vodíku a v případě oxidu uhličitého potřebujeme relativní atomovou hmotnost uhlíku a kyslíku, který oxid uhličitý tvoří. Teď si vztahy rozeberme ještě jednou a pomaleji. První řádek říká, že hmotnost jakéhokoliv atomu, který najdeme v tabulce, je rovná součinu relativní atomové hmotnosti, kterou najdeme u každého prvku, a atomové hmotnostní konstanty, což je vlastně hmotnost atomu vodíku, a to je 1,67 setin krát 10 na minus 27 kg. Hmotnost molekuly je relativní molekulová hmotnost krát atomová hmotnostní konstanta, a relativní atomovou hmotnost musíme určit pomocí relativních atomových hmotností, a to závisí na molekule. Například relativní molekulová hmotnost molekuly vodíku. Molekula vodíku se skládá ze 2 atomů vodíku. Proto najdeme v tabulce relativní atomovou hmotnost vodíku, vynásobíme 2 a získáme relativní molekulovou hmotnost molekuly vodíku H2. U relativní molekulové hmotnosti oxidu uhličitého, tedy molekuly CO2, zjistíme výsledek tak, že v tabulkách najdeme relativní atomovou hmotnost uhlíku a připočteme dvojnásobek relativní atomové hmotnosti kyslíku. Proč dvojnásobek? Protože molekula je CO2. Ta dvojka je vztažena ke kyslíku a proto je třeba relativní atomovou hmotnost kyslíku násobit 2. Nyní dosaďme do jednotlivých vzorců. Tedy relativní molekulová hmotnost vodíku 2×1, protože relativní atomová hmotnost vodíku je 1, tedy máme výsledek 2. Pro relativní atomovou hmotnost oxidu uhličitého uhlík z tabulek má AR12, přičteme 2× relativní atomová hmotnost kyslíku 16. 2×16 je 32, a pokud připočteme 12, dostáváme výsledek 44. Tedy oxid uhličitý je 44krát těžší než atom vodíku a molekula vodíku je 2krát těžší než atom vodíku. Jenže otázka je i, abychom zjistili skutečnou hmotnost těch molekul, tedy relativní molekulovou hmotnost jen vynásobíme hmotnostní konstantou, což je vlastně hmotnost vodíku. Konkrétně u molekuly vodíku je to dvojnásobek hodnoty 1,67 setin krát 10 na minus 27, což po výpočtu vychází přibližně 3,3 desetiny krát 10 na minus 27 kg. V případě oxidu uhličitého postupujeme stejně, to znamená,
Napíšeme si hodnotu relativní molekulové hmotnosti, což je 44, a přinásobíme hmotnostní konstantu, tedy téměř hmotnost vodíku. Už vlastně ta definice, že molekula oxidu uhličitého je 44krát těžší jako hmotnost vodíku, by stačila, abychom zjistili, jak těžká tato molekula je. Vynásobíme tedy 44 krát 1,67 a získáme výsledek, což je hodnota 73,5 desetin krát 10 na minus 27 kg. To je skutečná hmotnost jedné molekuly oxidu uhličitého a vidíme i, jak je tato hodnota odlišná od hmotnosti molekuly vodíku. Zde již je pouze odpověď, a to hmotnost molekuly vodíku je 3,3 desetiny krát 10 na minus 27 kg, hmotnost molekuly oxidu uhličitého je 73,5 desetin krát 10 na minus 27 kg, tedy molekula oxidu uhličitého je 22krát těžší než molekula vodíku. Nebo jinak, molekula vodíku by musela být 22krát zastoupena na misce vah, aby vyrovnala hmotnost jedné molekuly oxidu uhličitého. Čtvrtá úloha se ptá na to, kolikrát těžší je molekula dusičnanu sodného než sulfidu sodného. Při rozboru úlohy si nejprve uvědomme, jaké látky máme porovnat. Jedná se o sulfid sodný Na2S a dusičnan sodný NaNO3. A naším úkolem je vlastně zjistit, kolikrát je jedna molekula těžší než molekula druhá. Pokud se ptáme na hmotnosti molekul, musíme si pomoci periodickou soustavou prvků. Nejprve si najdeme sodík a u něj bude relativní atomová hmotnost o hodnotě 23. Další prvek v dusičnanu sodném je dusík a u něj najdeme hodnotu relativní atomové hmotnosti o velikosti 14. Tedy atom je 14krát těžší než atom vodíku. Poslední prvek, který máme v dusičnanu sodném, je kyslík a u něj v tabulkách najdeme relativní atomovou hmotnost o velikosti 16. Tím bychom měli všechny informace nezbytné pro výpočet hmotnosti molekuly dusičnanu sodného. Velmi obdobně zpracujeme informace k sulfidu sodnému. Sodík jsme zjistili už u předchozí látky. Relativní atomová hmotnost sodíku je 23 a relativní atomová hmotnost síry je 32. Nyní nám již nic nebrání v tom, abychom vypočetli hmotnosti těchto molekul. Jaké vztahy potřebujeme k vyřešení této úlohy? Nejdříve musíme zjistit relativní molekulovou hmotnost molekul. U dusičnanu sodného je to součet relativní atomové hmotnosti sodíku, relativní atomové hmotnosti dusíku a trojnásobku relativní atomové hmotnosti kyslíku. Abychom pak zjistili skutečnou hmotnost, musíme relativní molekulovou hmotnost vynásobit hmotnostní konstantou. Stejně postupujeme u sulfidu sodného. Zde máme dvojnásobek relativní atomové hmotnosti sodíku a přičteme relativní atomovou hmotnost síry. Pokud chceme zjistit, jaký je rozdíl hmotností, kolikrát je jedna těžší než druhá, tak je nutné, abychom vydělili výsledné hmotnosti. Pojďme ale ke konkrétnímu řešení. Dosadíme za relativní atomovou hmotnost sodíku 23, zjistili jsme v tabulkách. Přičteme relativní atomovou hmotnost dusíku, což je 14,
A přičteme trojnásobek relativní atomové hmotnosti kyslíku, tedy 3×16. Proč 3? Podívejme se na molekulu dusičnanu sodného. Kyslík je zde zastoupen 3×. Pak už stačí jen sečíst jednotlivé hodnoty a získáme relativní molekulovou hmotnost dusičnanu sodného. Proč ji zjišťujeme? Abychom mohli následně vypočítat skutečnou hmotnost této molekuly, protože skutečná hmotnost je součin relativní atomové hmotnosti, což nám právě vyšlo 85, a hmotnostní konstanty, což je hmotnost, která se blíží hmotnosti vodíku, tedy nejlehčího atomu v tabulce. 85 krát 1,67 krát 10 na minus 27 kilogramů a po vynásobení těchto hodnot se dozvíme, kolik skutečně váží molekula dusičnanu sodného. 85 násobíme hmotnostní konstantou 1,67 setin a vychází nám hodnota 141,95 setin, což můžeme zaokrouhlit na 142. Nesmíme však zapomenout přinásobit 10 na minus 27 kg. Tedy vidíme, že hmotnost je velmi malé číslo a právě proto se většinou pracuje s relativní molekulovou hmotností, která je 85, a to je číslo přijatelnější. Pokračujeme dále, a to dosazením za relativní molekulovou hmotnost sulfidu sodného. Vidíme, že sodík je zastoupen dvakrát, proto 2×23, a přičteme síru 32. Výsledek je potom 46 plus 32, což je 78. Tedy relativní molekulová hmotnost sulfidu sodného je 78, ale máme zjistit skutečnou hmotnost molekuly, tedy je třeba relativní molekulovou hmotnost ještě vynásobit konstantou 1,67 krát 10 na minus 27 kg. A získáváme po vypočtení na kalkulačce výsledek 78 krát 1,67 setin dává výsledek o velikosti 130,26 setin, což je zaokrouhleně 130 krát 10 na minus 27 kilogramů. Tak jsme zjistili hmotnosti obou molekul, jak molekuly dusičnanu sodného, tak molekuly sulfidu sodného. Poslední otázka byla, abychom zjistili, kolikrát je těžší molekula dusičnanu sodného než molekula sulfidu sodného. Odpověď na tuto otázku nám umožní vydělení hmotnosti dusičnanu a hmotnosti sulfidu. Protože v čitateli i jmenovateli máme hmotnost v kilogramech, je možné tyto jednotky vydělit a získáváme pouze násobek, tedy odpověď na kolikrát je jedna molekula těžší než druhá. A pokud vydělíme 142 a 130, dostaneme právě ten přepočet, ten násobek, který nám řekne, kolikrát je těžší molekula dusičnanu sodného než sulfidu sodného. A konkrétně vidíte, že se jedná o násobek 1,09, tedy molekuly dusičnanu sodného jsou 1,09krát těžší než molekuly sulfidu sodného.